Sjoute, zich nu. Niet aan het lopen, hou weer dan, zeg maar. De. Vlogu. U vlogu raczej nie będę używać to sjoute, zich nu. No, bym chciał powiedzieć, że zase na vlogi dávali další odběr a komentář. Takže bych vlastně mohl točit aj nějaké ty vlogy. Ne furt jenom nějaké ty videa třeba z Raymana, GTAčka a také. Taky bychom mohli zkusit třeba nějaké neumíš gramatiku. No nějaké také. Tak. Tak. Můžeme natočit neumíš gramatiku. Takže už tady tak jako první. Čau, dájo, jak se máš? Já se mám dobře. Bohem. Ne, dám si srandu, tady to bude být. Takové ty vlogy budou být. 10, 5 minut nějak tak. Ale dneska, když jste to vy, bude to 2 minuty. 3 minuty. Pardon. Neumíš gramatiku. Takže. Dvě vlastně. 2,5, takže. No, to nebude, neumíš gramatiku, ale spíš jakože taková upozornění, že budu za. Nevím přesně kdy, ale nějak tak za několik minut budu asi natáčet tu motorku, jak se jmenuje. Urban, jo, Urban. Tak a zatím. Čau.